Ahoj přátelé, kamarádi, máme tady sobotu, je docela škaredě, ale rozhodli jsme se, že dneska půjdeme poprvé v životě, i když tady bydlíme a tady se konají ty závody velice často, tak jdeme pár na se srazit. Na sraz veteránů a závody do vrchu Soběšice, to nás je to na Kociánce, tady asi od nás 1,5 km, tak jdeme pěšky. Je to tady každý rok už já nevím kolik let, desítky let. Ale nikdy jsme tam nebyli, vždycky jenom tady vydáme auta, co jezdí kolem našeho domu, protože se jede vlastně od Kociánky do Soběšic, závod do vrchu historických vozidel a vlastně tady se vrací po okruhu okolo Lesné, takže se jdeme podívat vlastně ke Kociánce na výstavu veteránů, podíváme se, jak to tam bude vypadat a jsme na to docela zvědaví. Už tady samozřejmě se přibližujeme. Přibližujeme se k dní. A už ty auta tady má jezdí, tady má se vrací, takže jdeme na druhou stranu. By nás zase někdo nechtěl srazit. No a tady už je i takový krásný starý auto, ale proč jsou tady, když to je to někdo jiný? Tady je parkoviště. Tyhle, toto jsem ještě neviděl, co to je? To je Hes. To je krásné. Pomaličku přibližujeme vlastně k centru dění a veteránů samozřejmě přibývá, když se tady má vracejí. Jsou to krásné autíčka a motorky, nádhera. Tady pán z veřejné bezpečnosti ukazuje, tady mám mají veterání let, a tady Tatru veřejná bezpečnost. To je stylový, chci se ani vidět za stromem. Dobrý den. No a tady přicházíme do areálu. Když jsme v areálu, vstupné se platí 150 korun. A teď bychom měli přijít někam tady do centra dění. Snad, protože jsme si nevzali program. A tak v tom areálu jsme taky nikdy nebyli. To je pán má stylový konci. Auto.
Nádherný autíčko. Benzínu všude. Takže máme 10.58. Oceňuju správné chutě tady z jižní Moravy. Něco jiného, nějakého Goldstara z roku 52-54, který byli velmi úspěšní i sportovně a závodně. Holdo, prosím tě, já tou poválečnou éru nemám rád. Víš, já jsem se narodil v roce 48. Čili Tě leželo všude všechno a stačilo dojít do hospody a zeptat se, jestli náhodou tam není nějaký motocykl a už si všechny papíry radili, něco bylo a tak dále. A místo jednoho se přivezli dva stroje do zemfatera. Takže to je vlastně věc, která bych asi může bylo tak. Nepřipadlo to tady podivný. A samozřejmě ta technická sečtěna je. Krásná java. Lidi, kteří přišli o tom, co vlastně je vzácný. Mě vlastně táta vlastně říkal, pamatuju si jednu věc, co bylo drahý tým, kterou se vyklížil Kariela Polka. A potom je to Thank you.
anglicky taky jako. Je krásný Indián. Zvláštníma řidičkama. Takže je pustíme, aby mohli připravit lidi a ty Angličani, oni asi nejsou líní, oni prostě vymýšlejí tak složitý věci a vymýšleli tak složitý věci třeba v automobilech, co vidíme, tady ty sambými alvisy, co tady jedou, tak v podstatě jsou velmi jednoduché. To jsou vlastně to nejmenší, co firma vyráběla. Ale ty automobily se sem dováželi, skutečně to nejlepší, co bylo. Je takový zvláštní auto bez volantu. Na kriku. I ta 12-válcová Tatra, nebo 8-válcová Škodovka, ta zadová vozovka. Není pozor hodně českých automobilů, zelených kajerů. To je tak geniální a tak domyšlený, malý lidový autíčko. Taková integrace, kdy Brňáci přijdou za námi do nejpočinání pořádně některé naše obyvatele, ale hlavně krásné stroje. Takže užijte si to a ve zdraví prosím vás, přijďte zase zpátky. Přijďte kdykoliv. Hezký den. Já možná počítám, když Karel vypne motor. Výborně. Takže ještě jednou, nevím, jestli jste slyšeli, co jsem říkala. Na start dorazila brněnská závodní ZK Z18 Sport, takže můžete zde obdivovat nádherné stroje. Já vás srdečně zdravím za Technické muzeum Brně. Je mi líto, že tady nemůže dnes být náš pan ředitel Technického muzea, neboť ten na Brno Sobišnice se každým rokem sjede největší počet brněnských automobilů vyrobených. Zdeň osud zůstal starostou, já moc děkuji Karlu Kupkovi za ta pěkná slova, děkuji všem za podporu podvou. Oba.
kompresorem. Tak, výborně. Super. Rok vyráběno 1938, je to 13300 OHV, je maximální rychlost byla tenkrát 130 km za hodinu, tentokrát s kompresorem to jede 150 a víc. Je to tak. Držíme palce, aby ta klikovka to vydržela. Piková, máme pozornost do konce, tak
16. série 1931. Pragůvka byla zajímavá tím, že označovala vozy, když šly maličkou opravu, třeba jen posunutý sedadla, nějakou novou úpravou, Thank you.
Krásná akce, kdo má rád veterány, tak určitě příští rok se zúčastněte tady Soběžické cesty do vrchu na srazu veteránů tady na Kociance v Brně. Byl to pěkný, překrásný auta, překrásné motorky, stálo to určitě za to. Takže zase někdy příště se uvidíme u dalšího videa, mějte se všichni krásně, ahoj.